Hezký nedělní večer ještě jednou, vážení diváci, pojďme pokračovat v mých zprávách, tedy v komentářích. No, ten první komentář je taková jako kritika zoufalosti volební kampaně a postupu vlastně dvou nejsilnějších stran v té koalici spolu. Ta první kritika, to bych se opakoval, ten úplně tragikomický postup e, TOP 09 při výměně ministrině Langšádlové. To, to prostě je něco tak amatérského a pitomého, že se to nedá ani nějak jako vysvětlit. Jo? To že to, to jako nechápu přesně, e, jak to chtějí vysvětlovat. Já si koupím lístek do první řady, e, co, co jako veřejnost na to, a co, co s tím ta Pekarová Adamová bude dělat. A druhý je postup ODS, respektive to, co se tam jako děje. A mě strašně nakrknul můj bývalý kamarád Pavel Novotný. Jo. Já, já, ho znám léta, chvilku tady taky dělal. Nějak jsem se netajil, že jsme schopni spolu mluvit, že bych s ním jako nějak zvlášť souhlasil a podobně. To ne, ale několikrát tady byl u mě v pořadech, jo. seznámil mě s Agátou Hanichovou, jo, mimochodem. A, a, a já jsem ho bral jako relativně... A, Inteligentního člověka, který jako to přehání s těma provokacema. Říkal jsem si, no tak jako léta řídí tu městskou část Praha Řepory, je tam starostou, no tak ty Řeporyští přece nejsou slepí. Pokud by to tam prostě bylo v rozvalinách, pokud by tam nefungovaly školy, pokud by tam nefungovaly veřejná doprava, pokud by tam nebyly chodníky, pokud by tam nebyla základní taková ta obslužnost obce, která se od obce teď prostě už vyžaduje, jsou to dětské hřiště nebo nějaký prostě parkování nebo čistota v obci, odvoz v odpadku a tyhle ty věci, co prostě musí dělat obec, Uh, tak uh, by ho tam jako nezvolili. No tak jsem si říkal, no tak jako jedna věc je, že když se rozsvítí ta kamera, takže jako začne vyvádět. Druhá věc je, že když si sedne za ten starostovský stůl, no tak musí normálně pracovat. A, a proč říkám bývalý kamera, protože mě hrozně naštval, jo? Mě naštval... Tím, jak se vyjádřil o tom Felixi Slováčkovi. Felix Slováček je svůj, jako je zvláštní člověk, který uh, si dělá, co chce a on se někdy vyfotil s komunistama. Jo. Já nevím, jestli tam koncertu, asi mu zaplatili za nějaký koncert nebo nějaký vystoupení na, na nějaký mecheche komunistů, nevím, je to možné, ale tak umělci prostě, kdo zaplatí, tak tam jedou a zaspívají, inkasují, to jedou zase domů. Nevím, vyfotil se s tou konečnou a s nějakýma dalšíma komunistama a on novotný napsal na, na Twitter, že ho nechá bejt, protože mu za roka půl umře dcera. A to mi přišlo tak odporný, jo. Jako to, že dcera Felixe Slováčka a dády Patrasovi Anička je těžce nemocná, to se ví. Nevíme vůbec nikdo nic, kromě jejího ošetřující lékaře a jí samotný. Jak ta léčba probíhá, jaký jsou prognózy, jak to je, co, co neví, nevíme o možnostech medicíny. Nevíme vůbec nic. Jo. Když je někdo těžce nemocný, tak je těžce nemocný, že to může mít špatný konec, dříve, později, za dlouho, to, to víme. Že to může mít dobrý konec. Dlouhá léčba, krátká, lečba, to taky, taky jako víme. Ale o, o, o zdraví dcery Felixe Slováčka nevíme nic. To ví lékař a ona. A ona nic takové neříkala. a mně to přišlo jako použít tohleto v politice kvůli fotce jako mimořádně odporný. Jo? Opravdu odporný. A nemám proto vůbec žádný jako žádnou omluvu. A navíc ne nemám rád komunisty. Jo? To není... To to na tohle já nemám omluvu. Jo? A ještě jako jedna výtka... Danuše Nerudová se k tomu nutně musí vyjádřit, což jako začíná být jako další bizarní postava jako český politiky. Danuše Nerudová jako ne, relativně jako konsenzuální, relativně normální kandidátka na prezidentku republiky skončila třetí, se vybarvuje jako prostě pološílenec, jo. Jako, jako, pološílenec. chce dělat eurokomisařku, euro aniž by měla jakoukoliv zkušenost s politikou, vůbec nikdo ji nezná, tak chce dělat eurokomisařku, což je samo o sobě jako prapodivný. To, že chce jako do europarlamentu, tomu rozumím, ale nezřízená ambice dělat eurokomisařku, když tam neznám vůbec nikoho, ani neznám vůbec ten systém, jak to tam funguje, mi přijde jako mimořádně přidrzlý. A ona se ještě teď vyjádří k tomu, že souhlasí s tím, že ty komunisti jsou jako fuj, jo, to, to, jsou, jo, ale musím jako vážit slova v okamžiku, kdy jsou dány do kontextu toho jako nechutného vyjádření Pavla Novotného, jo. A já vůbec nechápu, proč jako se k tomu jako Danuše Nerudová jako v tom souvislosti vyjadřuje. Já, já jsem to vůbec jako nepochopil a považuji jako za, jako za opravdu osobu, která v té politice stejně jako Pavel Novotný od tohohle toho dne nemá co dělat. Jo. teď další komentář, jo, a teď se u něj začínám usmívat, předtím jsem byl naštvaný. Uh, jako touha po dotacích u zemědělců, jako se, se, se opravdu hvězd dotýká, jo. Ty události, které jsme tady měli okolo 1. máje, jo, nebo v tom týdnu okolo, kdy prostě byly v noci poměrně hluboko teploty pod bodem mrazu nebo na konci dubna uh, a Poškodili úrodu, tedy květy, jo, zejména ovocné květy, květy vinné révy, a květy jahod, brambor a podobně, tak uh, spustili lavinu. Lavinu čeho, jako natažených rukou. To bylo neuvěřitelné. Jo. Když mrzlo, tak hned ráno v Beranici vyrazil ministr zemědělství Výborný někam, nevím kam, do nějakého sadu že jo, a potom jako do, do, na nějakou vinici a tam jako s tragickým výrazem jako říkal, že je to hrůza, že to je katastrofa že tohle nikdo nečekal a že stát bude muset nahradit jako spoustu prachu těm ovocnářům, majitelům sadů, který pěstou jablka, hrušky a švestky a takhle. A pak taky jako vinařům. A vinaři říkali, no, helejte, tak my chceme tu nahradit, tu škodu na té úrodě a a nebo to taky vyměnit za to, že zastavíte ty debaty o uh, zdanění tichýho vína. Jo. Uh, pak se přidali, když to viděli, že teda ty uh, ovocnáři, zná ty pěstitele jablek, hrušek, švestek, třešní a tak, jako dostali jako vágní příslip od ministra zemědělství uh, a ty vinaři taky, tak se přihlásili pěstitele jako brambor, že jim to taky zmrzlo, že ty brambory budou taky na prd. A další zelináři říkali, dobrý, tak víte, já nechápem, proč bramboráři, jo, a tadyhle vinaři taky, a tadyhle ty, ty, ty sadaři taky, tak my chceme taky, jo, další pěstitele dýní, já nevím, čeho všeho. Bylo to jako komický. Výborný se z toho už potom jako vykroutil nějak a říkal, že jako ty škody jsou asi miliarda, možná dvě miliardy, a, a, ale že mají asi 200 milionů a že se o tom bude nějak jednat. A už mu to přišlo jako blbý, že jo? protože ten tragický výraz, jako jak nastoupí hned a chce se jako prodat, pozve si tu českou televizi, tak byl jako komický. Vinaři, když viděli tu melu, tak říkali, že, že už to moc nechtějí, <laughs> tu dotaci po týdnu. Jo? Že už si to rozmysleli, že vlastně to není tak hrozný, jo, ty škody a že to je hold počasí, se nám dělat, že tohle to se stává. A je, je teď ten komentář, prosím nás, helejte, čas od času jsou v Dubnu mrazy, to víme, čas od času se stane to, že prostě část úrody pomrzne, to taky jako víme. A ono to není moc často, takhle, takovýhle mrazy, třeba jednou za deset nebo osm roků. Když někdo chce prostě pistovat ovoce, jak s tím nějak tak jako musí počítat. A to neznamená, a což teda neznamená to, že když e, jako sedm let to funguje dobře a osmý rok mrzne, tak to chci, aby to fungovalo pořád stejně, protože e, loni nemrzlo. E, a ta šíře těch požadavků za ty mrazy mi přišla jako mimořádně komická. E, že vlastně všichni, kterým něco kvete na poli, by dostali od nás ostatních prachy v těch dotacích, protože mrzlo. Ne, opravdu takhle to fungovat jako nemůže. Výborně ještě říkal, že jel do Bruselu tam vyjednávat o nějakých krizových pomocí a že to takhle nenechá, že to všechno zařídí. Teď už radši jako mlčí. Ale chtěl jsem se vrátit ještě k těm vinařům. Ty to vzali jako bezvadně, jo. Oni říkali, no... Nám tady teď zmrzla letošní úroda v roce 2024. Ty škody můžou být, já nevím, no, možná miliarda, těžko odhadnout, možná trochu víc, takhle nějak, jako velký škody to má, má napáchalo. A možná je to trochu míň, no, ale jako velký, jo. A, hlejte, a my teda vás nebudeme tlačit k tomu, abyste nám vyplatili ty náhrady za ten mráz. Když jako zastavíte tu debatu o tom, zdanění tichého vína. Zdanění tichého vína dohromady mělo jako včetně toho dovozu přinést asi 4 nebo 5 miliard ročně. Jo. A z toho 2 miliardy měly zaplatit, zhruba 2 miliardy měli zaplatit ty tuzemský producenti toho jako tichýho vína, jo. Bílýho nebo červeného. což mi přišlo jako super nápad. Jo. Zastavte debatu a navždycky nám odpuste dvě miliardy ročně. A my letos nebudeme chtít teda miliardu za ten mráz.